Za tramvají dopravních podniků hlavního města Prahy, která měří trakční vedení, jsme si zajeli do vozovny Kobylisy. Už na první pohled vypadala odlišně než tramvaje pro cestující. Na její střeše v zadní části je totiž umístěna průhledná kontrolní věž. Tento vůz v podstatě je určen pro diagnostiku, která spočívá v měření několika veličin, měření klikatosti, výšky trolového drátu a nárazu, neboli v podstatě rázu, které jsou způsobeny nerovnostma. Díky této diagnostice se snažíme v podstatě trolové vedení udržovat v přijatelném stavu, tak, aby jsme prodlužovali životnost trolového drátu. Celá síť tramvajových trolejí je měřící osádkou tramvaje pravidelně kontrolována. Provádíme na tom prohlídky montážníma četama na izolovaných plošinách a jako podpůrný další krok používáme v podstatě diagnostiku z této měřící tramvaje, na základě které se snažíme v podstatě odstranit poruchy díky vlivům z dynamické jízdy. Měřící tramvaj byla uvedena do provozu v roce 1991 a její vnitřek je rozdělen do třech hlavních částí. Pracoviště řidiče, měřící pracoviště v prostředku vozu a směřící věže, kde probíhá kontrola trakčního vedení a pusy obsazeno snímací kamerou. Měřící tramvaj potkáte daleko méně častěji než třeba mazací tramvaj, ale důležité je, že její osádka má vždy jasný přehled o stavu 330 km trolejového vedení v naší metropoli. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.